kazety před mnoha lety prohlásil. Tento zvukový nosič obsahující magnetickou pásku poslouží k záznamu slova mluveného a nenáročné hudby. Velká sláva, že to byla mylná zpráva. Největší hity z našich magneťáků a Walkmanů slyšíš každý den na Rádiu Kiss. 90 z kazety. 1, 2, policaj. Pěkně pohromadě je zahrajeme v neděli od 7 večer. Kazetovka. Největší, ale i zapomenuté hity 90. a 80. let. Kazetovka se Zbyňou Janíčkem na Rádiu Kiss. Scatman's World. Disco. Disco příběh. Jdeme páteční diskopříběh, kde si dáváme to nejlepší z 90. a milénia. Mimochodem dnešní diskopříběh má podtitul Festivalový speciál. A trošku jsme přetáhli, já jsem netušil, že se nevejdeme do jedné hodiny. Takže za chvilku z dvojiček, dvou hitů od jednoho interpreta, kteří vystoupí na letošním Oldies Festivalu. A teď jeden Mabel. Diskopříběh. A Martin Hájek. Rádio Kiss. We'll be right back.
jsme na začátku dalšího diskopříběhu našeho pátečního speciálu, kde si dáváme to nejlepší z 90. a milénia. Mimochodem dneska v rámci Oldies Festivalu, který nás čeká za 2 měsíce, Oldies Festivalu v Ostravě, jsem to i nazval, taky festivalový speciál. Jedeme dvojice od všech těch, kteří na Oldies Festivalu budou letos vystupovat. Je tu se mnou ředitel Oldies Festivalu v Ostravě Honza Válek. A teď pojďme na další dvojici, která vyšla z dánské hudební konzervatoře. Mimochodem oba dva byli jako hráči na bicí nástroje členy velkých filharmonií. A to se mi líbí vlastně. Já chápu to, že se dali na pop music, nebo že začali dělat taneční muziku, protože ono, nevím, jestli to víš, Honzo, ale oni tam vlastně sedí a teď čekají třeba, nevím, 20 minut, půl hodiny na to, až na ně přijde řada, 120 taktů, kdy čekají, až budou moct udělat bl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 
jako to oni tam, a on tam je s něma jako furt, tam sedí. Tam sedí, jasně. Rozumíš, oni než to tam odfidlají, tak za 20 minut, a teď si představ, že to projede. Tak přijde za tím dirigentem, řekne, hele, sorry, no, ale... Pojdem znova. Ale jako, hele, Safrido na ně, jako i když jsme je minulý rok jako tlačili a nevyšlo to, tak na ně se těším, protože teď jsme je tomu pár dnů zpátky spouštěli video shot s něma, který kde zvali na Oldies Festival a to budou sympatiaci. Hele, to už jenom vidíš v tom oku a to bude super. A hlavně pozor, mělo by to být velká šauka. No to bude. Jo, oni mají mít ty bicí, že jo? No to bude, ty bobny, máme to všechno, musíme to ne koupit, ale půjčit a musíme to všechno zařídit. Jo, to oni si dají ještě do podmínek. No hele, já bych si vezli si své bubínky, z mládí. Vidíš, my jsme měli jako děti, jak mají ten bubínek. S kousíčkem si jedou, ježišmarja, bubny. No, takže pojďme, si dá dvojici, teda takhle musím říct vlastně v úvodu, že Švédové toho splodili opravdu hodně, dali nám švédskou abu, švédskou akvu, švédskou trojku a švédský nábytek. A do toho Safriduo, dvakrát za sebou. Disco příběh. Radio Kiss.
Posloucháte Disko příběh na Kisu a teď pozor, poslední dvojice.